Tak samozřejmě by bylo lepší, kdybychom hráli po tom nevydařeném zápase v Jablonci hned další týden, aby se to co nejrychlejš odčinilo a zase byla lepší nálada. Ale bohužel no, v Jablonci jsme si to spackali sami a v neděli si to musíme vynahradit a získat zase doma 3 body. Včera jsme si to rozebírali u videa a ukazovali jsme si chyby nějaký, čeho se máme vyvarovat a dneska jsme si pustili budějky a přichystáme se na ně na neděli. Počítám s tím, že přijdu z bloku a že se bude dobývat a musíme dát určitě rychlý gól a pak to bude jednodušší určitě. Tak je to určitě, jako i Barry je dobrý v 16, má orientaci výbornou, umí dát gol, takže samozřejmě myslím si, že celkově pro útočníka jakoby našich typů, co tady jsme, tak jako čím víc centru lítá do vápna, tak tím je to lepší určitě, já si myslím. Jo, tak jako tady to jsem závidoval, ale jako zase na druhou stranu on nehrál půl roku, no, takže nebo možná i díl, teď byl zraněný. Takže člověk neví, co od toho má čekat a dokud to není na papíře před zápasem, tak ani se na to nějak nesoustředí. A říkám, myslím si, že v té lize už si nevyberete jako stopery, jako tam prostě jsou všichni kvalitní a ať to je Sivok, nebo to bude Novák, nebo to bude Havel, tak určitě s nima budou těžký souboje. Jo, tak jako z toho pohledu určitě, no, jako dřív jsem to bral trošku jinak, že jsem fakt na ně koukal jako jo, wow, to je třeba Sivok, ale teď prostě, když máte v kabině Laštyho, Barryho nebo Prochyho, který mají prostě ty kariéry úplně výborný, celý život na ně koukáte v televizi, tak už se na to zvyknete, no, takže jako už to tak jakoby nevnímám jako dřív.